příjemné sportovní zážitky všem příznivcům fotbalu a toho sálového, čili futsalu, zejména přeje Jaroslav Sezemský, se kterým je na komentátorském stanovišti české verze Eurosportu také člen komise futsalu Českomoravského fotbalového svazu Radek Lír. Jak je vidět, nenechal ani v zásledky, z toho profitujeme a zatím chytá opravdu velice dobře. Tady vidíme v záběru dva Michaly, našeho Stříže a ruského Bondareva. Tady je branka v ruské síti, my jsme ji bohužel neviděli, doufáme, že nám ji režie nabídne ze záběru, ani jsme si nevšimli, kdo byl střelcem. Vypadá to na Vrabce, ano, Karel Vrabec. No, to byla evidentní chyba golmana Denisova, ale to nic nesnižuje na střeleckých kvalit. A Gofanov opět trefil Michala Mareše, tady Tomáš Sluka hledá své spoluhráče. Velice podařená akce. To byla nádherná branka. Tomáš Sluka dal na Michala Mareše, ten si narazil se svým bratrem Romanem. A viděli jsme branku, která bude patřit těm ukázkovým na šampionátu. Tak tohle je futsal. Tohle to jsou skutečně instruktážní zápasy. Ale Martin se stačil vrátit pro ten odražený míč. Veržíkov. A je to tam. Michail Larkin. Krásná zpětná přihrávka kapitána ruského týmu Alexandra Verižníkova. Tady si zpracoval míč na prsou a vrátilo úplně volnému Michailu Larkinovi a ten snižuje na 1-2. Tak teď toho brankář Petr Krajzl moc neviděl. Denis Agafonov, obránce ruského týmu z VIS Jekaterinburg, prostřelil mezi dvěma našimi hráči, kteří se k němu zbíhali. Je to dvojsečná zbraň, může to znamenat gól, anebo také ztrátu míče. Ale tohle bylo špatné a je to gól. 48 vteřin před koncem zápasu jsme ztratili míč u branky Rusů. A Arkadij Bělej nám dává třetí gól, který definitivně posouvá Rusko do boje o semifinálové umístění. Prvním semifinále. První poločas vyhrála Česká republika 2-0. A teď ještě jeden útok. No a je to tam znovu, bohužel. Ale tenhle gól už neřešil opravdu vůbec nic. Ani pro nás, ani pro Rusy. Temur Alekberov dává čtvrtý gól ruského týmu, který tak postupuje do semifinále. Naopak čeští reprezentanti se s Moskvou a druhým evropským šampionátem ve futsalu loučí. První pondělní semifinále tedy bude skutečně Španělsko-Rusko, druhé Itálie-Ukrajina.